krása, kluci, tam co? Tam to jsou. Co tam je? Maťo, co, je to fajné? Maťo, kde se to zhoupne? Ukaž. Strach. Maťo, kde se to zhoupne? Ale teď si tady s tatínkem nemusíš mít. Luky, máš strach? Šaša ne. Šaša nemá strach. To je paráda. A teď se ještě zhoupne. No tam na konci tam se zhoupne a pak to bude velká. A naproti jede další, vidíš? Bye bye.